Krásné dobré ráno, my vás zdravíme u nového vlogu. Ptala jsem se Nelči, co by si dala k snídani, když má narosky, a co by si zdala? Palačinky. Palačinky. Už teďka nebudeš říkat furt jenom kaši, když ti jde dobře říkat i palačinky. Tak, ještě můžeš trošku nalejt, jo? Ono to tam snese docela dost. Tak, stačí? A zároveň s námi, můžu já radši? Jo, ne já. Tak spolu, jo? Ne, Šama. Šama, chceš? No, jo. No tak jo, tak snad tě nebudu se hnedka převlíkat po ráno, tak pojď, míchej. Palačinky jsou hotové a já jsem tentokrát rozvařila i nějaký lesní ovoce, co jsem měla ještě v mrazáku. Byly v tom borůvky a ostružiny, na dně mám trošku arašidového másla. Myslím, že to bude dobře, že to bude chutnat i Nelče, protože ona má ráda takhle třeba jako i marmeládu, ale samotnou jí dávat nechcem, tak doufám, že jí bude chutnat tohle, ještě když je to její oblíbený ovoce. Tam. Tam? Dvě. Dvě jedničky? Tam. To je 11, tak to. To bude asi nějaká dobrůdka. Dobrá. Jaká je tyčinka? Zelená. Zelená je. Aha. Ačkej, tak se to, tak dávaj papírek sem, ať nespadneš. To je taková tyčinka, koukej, viď? A tam je tolik malých tyčinek. To se budeš moct pak rozdělit třeba i s babičkou. Chceš to ochutnat? Jsou tam takovýhle malinký kousky. Jabko. Tak ochutnej. No, v tom jabko, datličky. Tady je nakreslený i ananas a dovět, co všechno v tom ještě je do brůdky. Teď jsem se tady schovala do ložnice a zabalila jsem Nelince dárečky. S tím, že to bude fakt za chvilinku rozbalat, tak jsem si s tím nějak jako nehrála. Snažila jsem se to udělat jako uhledně, ale žádný mašla a tak dávat na to nebudu. Stačit na ten papír, který mi zbyl právě z toho adventiáku, a taky se budeme pustit do dodělání dortu. Dort udělám úplně jednoduchý krtkův. Letos chci spoléhat na klasiky a ne se nějak stresovat a trápit tím, že to nejde tak, jak jsem si představovala, jako to bylo loni. Takže ty dorty nebudou nějak unikátní, možná ani nějak dokonalý, ale budou to takový dobrý ověřený klasiky a já to chci prostě prožít v klidu a spíš si to teďka užít, stejně tak tu oslavu, a ne se celý pátek pak trápit tím, že nejde dort tak, jako to bylo třeba loni. Tak já nabídnu Nelče, že se mi s ním chce pomoct, protože i včera mi pomáhala s tím těstem. A třeba ten krtkův dort je skvělý v tom, že ty děti jako hodně můžou pomoct, jo. Dávat tam ty banány, dávat tam ten krém, není tam na tom co zkazit ani jako esteticky, ani nějak jinak, takže jdem dodělat dort. Ten recept, co mám na blogu, jsem jenom lehce pozměnila a do korpusu jsem místo cukru dala menší dávku javorového syrupu, a protože mě zbylo to ovoce od snídaně, tak jsem ho trošičku zašlehala do toho kokosového mlíka a dám ho trošku i na dno, abych to spotřebovala, bude to třeba takový víc ovocný a dětský, jinak se tam samozřejmě dávají banány a navrch pak právě tohleto, co jsem vydrobila zvnitřku. Tak jaký to bude, Nelly? Dobrý. Bude to dobrý? To tam všecko takhle musíme schovat, aby to vypadalo jako, že tam má karteček domeček, víš? Tak, naše vazdíl je hotový. Svíčky teda tam vlastně nejdou moc zapíchnout tím, jak je to na vrchu rozdrobený, ale já jenom zapálím, jestli teda vůbec budou hořet, já tam nevidím ani žádný knot, ale doufám, že jo. A na čas se je sfoukne a potom je hnedka vyndám. On se tam asi schoval, viď? Koukej. Nějaký mastnej. Tak mám udělat zase dírku? Jo, jo. A tak zkus tady sama udělat dírku. Yeah. No jde ti to samo, viď? A co tam bude? Houba. To je houba, myslíš? Hopity. Hopity nějakej. Hele, Mionce se to taky líbí. Ne. Tak to otoč, obráceně. A co to je? Houba. Máš novej talířek? Novej talířek na hamání, líbí se ti? Jo. To je zajíček, viď? Tak, rozbalíš teďka tenhle? Jo. Tak si ho zkus otočit a tam udělej díru.
No vidíš to, ty už budeš profesionální rozbalovač dárečku. Co to je? Nějaká knížka, viď? A teď se přišla zase kouknu Meganka. Je, a co je na těch knížkách nakreslenýho? Kdo to je? Kdo to je? Je to Miní? Jo. A tyhle ty knížky jsou skvělý, Neli, koukej. Oni mají v sobě hodně obrázků a málo textu. Sice malý, ale stejně čte ještě maminka, tak to si pak budeme moc číst. No a chceš rozbalit ještě ten poslední? Jo. Jo. Ten si myslím, že bude super, s tím si budeme zbytek. Super, s tím dárečky dostala, ano. Tak zase tady udělej dírečku a s tím si pak budeme hrát, jo? Co to je? Co to je? Sakra říkáš? Co? Co to je? No ale co to je? Víš, co to je, Nelinko? To je modelína. Já. Jsem zvědavá, co na to budeš říkat, Neli. A natrénovala jsi to už na cukroví, díru. Viď? Díru. Udělala jsi do toho díru? A tady z toho můžeš válet, jako jsme válili třeba rohlíčky. Dneska do jídečky včerejší polívky, takže já to mám úplně stejný a Nelinka k tomu tady má ty kukuřiční žabičky. Ty má ráda, vypadají krásně. Teďka jsem jenom rychle pofackovala kuchyň, aby tam nebyla horda nádobí. Jdem si s Nelčou přečíst nějakou pohádku, musíme jít vyvenčit pejsky, Megan už mě tady trošku probodává pohledem. A odpoledne přijede moje mamka, protože to takhle vyšlo, že vždycky ve středu jezdí, tak slavit to nějak máme v plánu, ty Nelinky narozeniny, až o víkendu. Takže uvidím, jak Nelča bude mít nebo nebude mít o nás zájem, protože když přijde babička, tak jí moc nezajímáme. Tak bych třeba dodělala aspoň to cukroví, abych mamce mohla vrátit i ten mlýnek a tak, aby mi to tady nestrašilo. A nebo uvidím, jak bude chtít Nelča. Jako nemám na dnešek právě žádný plán, říkala jsem si, že to chci fakt ten čas co nejvíc věnovat jí a dělat s ní to, co bude chtít. Takže teďka jdeme číst, pak půjdeme s pejskama, kdybyste to Maggie viděli. Co nám chcete říct, paní? Čau. Meganka chce říct čau? Ne já. Nela chce říct čau? Čau? Tak si jdem přečíst tu pohádku a Meganko za chvilinku půjdem, jo? Ne. Jej, to nebylo na schvál, Megí. Ona je spíš naštvaná, že není doma taťka, viď? Že odešel. Protože to je malej závislák. Tak kterou knížku vyberem? Tudle? S kačerem? Tak jo. We'll be right back.
Druhý pokus byl o něco úspěšnější, už nejsou tak rozplizlý a my jsme je vždycky doma měli takovýhle, že se trošku rozjeli do stran. Možná jsem je teda pekla díl, než jsem musela, jsou hodně tmavý. Ale dobrý, tak příští rok to třeba vychytám, letos už na žádný další těsto asi zadělávat nebudu. Rindík přines tenhle ten chleba, který je taky kváskový a je moc dobrý, takže si ho dáme. A přemýšlela jsem, co k němu, a dlouho jsme nedělali cizrnovou omeletu. Nemám teda špenát, co bych si do toho třeba dala, ale dáme do něj aspoň cibuli, žampiony, rajčátka a bude to moc dobrá večeře. Zase něco nalistovat. Správná změna přístupu tě dokáže okamžitě přesunout od zoufalosti ke štěstí. Pokud tedy nemůžeš změnit okolnosti, změň svůj přístup k nim. To už bude pomalu z dnešního vlogu všechno. Já doufám, že se vám líbil. Můžete mě sledovat na sociálních sítích, i když teďka na ten Instagram nemám tolik času, když vycházejí vlogy každý den, ale pak zase od ledna na to najedu a bude to jako dřív. Já doufám, že se vám video líbilo, budu se na vás těšit zítra, mějte se krásně a ahoj. We wish you